uctivě. Děkuji. Děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Tak myslím, že ta evoluce společenská bude mít docela výrazný dopad i na tu hereckou profesi jako samotnou, protože teď jsem koukal, že ta herečka, co hrála princeznu Dianu, ne v té poslední sérii Koruny, ale v té předtím, oznámila, že je nebinární a že od teďka chce hrát jenom nebinární muže a nebinární ženy, což je teda problém, protože nebinární člověk, jeho identita není určovaná právě jedním z pohlaví a zřejmě chce hrát jenom v pohádkách, nevím, to je její věc. Ten herec, jestli jste viděli seriál You, ten řekl, že už nechce hrát v žádných scénách související se sexem, manželstvím, prostě žádný postilový scény, co já bych za to dal, ale on nechce, protože prý nechce ohrozit svoje manželství. Takže to se jaksi vytrácí taková poměrně důležitá podstata, protože herectví, proto jsou herci, kteří hrají, to je hra. Tam jaksi se vychází z toho, že vy nejste čert, když hrajete čerta. A stejně tak nejste anděl, když hrajete anděla. A pokud se tohle vytratí a budeme se tvářit, že my máme nějaké principy, které musí ty role splňovat, no tak kdybychom se přesunuli v podobné problematice k šachům, kde bychom mohli vyhodit ty černé figurky, protože to je rasistický, tak budeme mít jenom bílý. A tam ta hra končí.